skautů před válkou bylo 50 tisíc, dnes je nás 47 a jsou tam, ona prostě je málo dětí vůbec. Kromě toho skauting není pro každého, ale pořád je nás 47 tisíc. Byli tři námořníci z Groa. Byli tři námořníci z Groa. Ti pluli lodí San François. Tra-la-la-la. Osoba 20. října 1940 Karel Hermann Frank, na to si doložil, aby to bylo 28. října, zakázal skauty. Všechny klubovny zavřeli, sebrali veškerý majetek, ale my jsme nikdy skautovat nepřestali. Já byl tenkrát ve dvojce, v suchý dvojce Jaroslava Foglara, takže družina, kterou jsem vedl, se napřed scházela u nás v bytě a já byl členem akademického odboru klubu českých turistů, tak jsem se tam rozhlédl, pak jsme se s mou družinou vstoupili do klubu turistů a klub turistů potom vzal vlastně všechny skauty pod svá křídla. My jsme začínali jako klub českých turistů a sice proto, že jsme se chtěli vyhnout povinné službě mládeže, takzvanému kuratoriu. A tenkrát někoho napadlo, že by se to dalo udělat tímto způsobem. To znamená založit multnou organizaci dorostu klubu českých turistů. Velmi brzy jsem zjistil, že to není normální oddíl klubu českých turistů, ale že je to prostě skautský oddíl. Byl jsem přítomen velkému táboráku, který se odehrával přímo v Krči, na takovém tom přírodním amfiteátru, kde se nás sešlo několik set, možná i tisíc, kde jsme si zase zaspívali ty svoje skautské písně, kde jsme navázali už konečně pevnější přátelství a vazby a orientaci na oddíly, které fungovaly aspoň teda v Praze určitě. A ku podivu Němci ty to nějak zbaštili a vůbec jim to nepřipadalo zvláštní. Ze začátku vlastně nešlo výslovně ilegální činnost nebo bojovou činnost. Nám šlo především o to, zachovat mladým lidem kousek hezkého mládí i v té příšerné situaci okupace, ale potom se tedy k tomu přidružil braný výcvik, ale hlavně šlo o to udržet myšlenky první republiky, myšlenky demokracie a i když to určitě dneska zní asi pateticky, tak myšlenky lásky k vlasti. Když nacisti zakázali skauty, tak samozřejmě vůdcové museli odevzdat všechny klíče od té věže a od kluboven. A první, co je zajímalo, byly samozřejmě peníze, tak museli odevzdat pokladny. Ale zapomněli, že klíče měli všichni rádcové družin, kteří tady vedli družinové schůzky. Tak s klíčema problém nebyl. Problém byl ten, že přes dveře nacisti nalepili zálepku, že jo, Geheime Staatspolizei a razítka s orlicí a tak dále. A to byla potíž. Takže jediná cesta byla odlepit tu zálepku opatrně, aby se neporušila. Ono totiž ani nešlo nějaký stanový dílce nebo takové věci, které v těch klubovnách zůstaly a u knihovny, ale byly tam kroniky. Ty kroniky by měly obrovskou cenu jednak z hlediska historie skautingu, ale hlavně byly tam adresy, zejména starých dvojkařů, kteří mezi tím už byli významnými lidmi a byli všichni v odboji. Takže se jestřáb rozhod, že vezme termosku s horkou vodou a že na to tu horkou vodu chrstne a tím, že se to odlepí a pak, že to tam zase nalepíme. Jak mi pak vypravoval, když jsem přišel a chtěl chrstnout tu vodu, tak to vůbec nebylo třeba, protože to bylo od řeky, od ty páry tak promočený, že mu ta pásečka šla sama. Dovnitř do věže šel jestřáb sám. Na první překážku narazil tady. Totiž to okno bylo otevřené a krátce předtím
sněžilo, takže vítr jsem nafoukal asi na tři schody sníh. Takže byly zasněžené a jemu bylo úplně jasný, že tam zanechá stopy. No, přeskočit to nešlo, tak prostě to nechal osudu a začal nosit dolů věci, na kterých nám záleželo. A když byly sneseny dolů, tak to tady prostě zamet a spolehal se, že to třeba, než sem přijde gestapo, opět to roztaje. I klub českých turistů byl pověřený tím, čemu se říkalo tenkrát prostě povinná služba mládeže, takzvané kuratorium. No a teď samozřejmě šlo o to získat někoho, kdo by prostě nějak zajišťoval jednak tu bezpečnost směrem k nám dovnitř, protože se vědělo, že jsme skauti a můžeme si věřit. Ale já by prostě aspoň hrál divadelko směrem nahoru, aby se zdálo, že to všechno funguje tak, jak si Němci přejí. No tenkrát padla volba na jednoho z těch skautů z Valova střediska z Davids, jmenoval se Vlastimil Beneš, a byl vyslán ještě s dalšími třemi do kurzu právě tohoto kuratoria, aby jaksi zaštítil celou tu naši skautskou tajnou organizaci v klubu českých turistů, říkali jsme si Káčata, a vyfasoval na to taky takzvanou operní uniformu, dneska můžeme říct, která se podobala téměř německé. No a měla být provedena jeho inaugurace. A protože, jak víte, jméno Beneš bylo samozřejmě jméno našeho prezidenta, tak samozřejmě se utvořila taková hned akce, ano, uděláme z toho prostě velký show. A tady za mnou ve Vinohradském divadle se konalo, na to si nacisti potrpěli, takzvané uvedení v úřad. Byl inaugurován za přítomnosti veličin tehdejšího kuratoria, což byli odaní teda sluhové německé mašinérie. Tak prostě byl jaksi předveden a teď všichni začali skandovat mohutně, ať žije Beneš, ať žije Beneš. A teď se tleskalo hrozně, právě Jiří Navrátil, teď to tam úplně dirigoval. Skandovali to nejméně 10 minut, spíš čtvrt hodiny. No ale teď si představte teda protektorát, nacisti všude, vojáci, gestapo a my jsme si tady čtvrt hodiny řvali, ať žije Beneš. Za komunistů už by nám to neprošlo. Tady to je jedna z chat klubu turistů, který nám tenkrát byli k dispozici. Byly tady tábory, byly tady dokonce vůdcovské kurzy, dělali jsme tady tajnou lesní školu a můj oddíl, to byla potom vodní dvojka, tehdy 13. skupina klubu turistů, tak tady měla svůj první vodácký výcvik. Na Velikonoce jsme začínali a končili jsme na Dušičky. Na Dušičky jsme jezdili na Vranskou přehradu. My jsme tady měli při tom vodáckém výcviku taky docela hezkou příhodu. Nad náma bylo veliké Truppenübungsplatz, cvičiště oddílu SS. A měli tady dokonce kousek výš na řece přístav a v tom měli útočné čluny. A když jsme jednou cvičili na řece, tak se ty útočné čluny, ty sejhundi se přiřítily a teď kolem nás jezdili a dělali šílený vlny a mysleli si, že nás udělají. A neudělali. Takový vyvrcholení tábora byl táborovej oheň, při kterým se skládal slib skautský. No a to jsme říkali takovou tu povídku k tomu, která jako na mě dělala velký dojem. Zapaluj tě táborový ohni, aby zhořel do našich srdcí. Špatné myšlenky v nich sežehl a dobré podnítil. No a pak se přitom skládal ten skautský slib, který zněl tak jako do dneška, včetně milovat vlast svou republiku československou a sloužit jí věrně v každé době. Nechtěl bych, aby vzniknul dojem, že jsme byli nějaký partizáni. To vlastně my jsme se snažili spíš té válce vyhnout, že jo, tím, že jsme si jí moc nevšímali. Takže my jsme během, já nevím, nejhorších období celkem rok 43-44 měli každý týden skoro výlety, měli jsme dokonce tři tábory, z toho dva zimní.
v roce 1944 v létě se konaly jakési sportovní slavnosti kuratoria, které měly ukázat jako jednotu mládeže a oddanost říši. Konaly se na Strahově a byla to taková jakoby spartakiáda. Byli tam sportovci nejrůznějšího druhu. Taky klub českých turistů jako mládež měli mít takovou jakousi ukázku činnosti. Naši tam pochodovali a byla tedy nastala slavnostní chvíle. Všichni ti sportovci zdravili árijským pozdravem jenom ten obrovský blok klubu českých turistů nikoliv. No tady v Pečkárně se octlo celé vedení klubu českých turistů. Po zatčení jsme se octli tedy zde v Biografu. A proseděli jsme tady celý den, aniž by si nás někdo všimnul. Musím říct, že sedět teda bez hnutí a bez mluvení celý den byl dost nepříjemný. No a pak nás druhý den odvezli taky sem, ale měli tady nějaký velký přísun, takže nás naštěstí posadili do vedlejší místnosti. A tam se už sedělo do kolečka dokola, takže jsme na sebe viděli. A to mělo tu výhodu, že jsme se mohli začít domlouvat a morzovkou. A sice tohle byla tečka, že jo, a tohle byla čárka. Nebo tohle byla tečka, tohle byla čárka. Takže jsme si se perfektně dohodli na výpovědích. Co se stalo na tom stadioně, za to nemůžeme, protože my jsme ty kluky nevedli. Vedli je nějaký instruktoři, který tam dal pan, nebo kamarád hlavní pověřenec pražský. Ale důvod, proč nás potom zakrátko během 3 týdnů jsme byli všichni venku, pustili, byl úplně jiný. Na to jsem přišel až dodatečně v archívech. Oni totiž, ti pověřencoví poradci, to byli ty nacisti německý, tak ty věděli, že tenhle ten průšvih nemůžou do Berlína hlásit. V dubnu 1945, jak se blížil konec války, jsem dostal od generála Hrabčíka pokyn, abychom se pokusili zjistit, kde vůbec všude jsou v Praze Němci, kde mají nějaké opěrné body nebo služebny, nebo kde prostě posádky. Takže jsme si nejenom můj oddíl, ale celý oddíl klubu turistů rozdělili Prahy na čtverce, pokud možno vždycky v blízkosti bydliště toho chlapce. A ten to tam potom prolézal, jako kluci byli nenápadní. Zjištěné takové německé body mi potom hlásili. Já jsem je zanášel do zvláštní mapy a hlásil jsem je současně generálovi Hrabčíkovi a pak jsme mu taky předali tu mapu. No a spolupracovalo se i se zpravodajskou brigádou bratra Kliky, kde byli starší skauti, kteří už se přímo cvičili se zbraní v ruce. No tak já sám jsem jeden ze dvou, kteří tuto skupinu, zpravodajskou brigádu, založili, a sice s Adou Kalovským, pozdějším generálem. Celou dobu plnila tyto úkoly, to jest hlavně ty zpravodajské, ale také cvičení. Přibírala další členy, a koncem války do květnových dnů získala na 600 členů. Zajímavé je to, že přestože byla takhle početná, gestapu se nepodařilo ji odhalit. Jen pro zajímavost by bylo, že asi z 75 tisíc zpráv, které došly do vojenské zpravodajské centrály do Londýna, jejich zpravodajská brigáda měla dodat přes 8 tisíc. A když pak došlo ke květnovému povstání, samozřejmě, že užila svého vojenského výcviku a zúčastnila se v Praze všech podniků. Tuhle barikádu jsem stavěl, no a tam u nás v ulici se bojovalo, takže jsme měli jako ty dny dost napjatý. Tak tady mám legitimaci, jak jsme
drželi služby a za celkovou tu činnost jsme dostali některý členové oddílu, včetně vedoucího samozřejmě, junácký kříž za vlast, který udělovalo náčelnictvo Junáka. Tak to mám schovaný na památku. Já si vybavuji chvíle, kdy jsem slyšel volání rozhlasu. My jsme bydleli přímo jenom kousek od Jiřího náměstí na Vinohradech. Takže v tu ránu prostě už mě nic nezadrželo. Už od rána jsem, jak jsem viděl, že se vyvěšují vlajky, se oblíknu do skautského kroje, včetně širáku. No a pochopitelně maminka mě nemohla zadržet, nahl jsem k rozhlasu. No a společně jsme se vyšplhali ještě s řadou jiných bojovníků přes střechy okolních domů až na střechu rozhlasu a začínal boj od zhora, patro za patrem. Zúčastnil jsem se toho boje tak, až nakonec se Němci kapitulovali. My jsme s Mindou nastoupili 5. května na skautském velitelství, který byl ve Školské ulici v Kobesově tiskárně. A já jsem speciálně působil jako spojka mezi štábem generála Kutlvasra, kde sloužil jiný skaut, a sice Jirka Řehák, a mezi štábem generála Hrabčíka, což byl záložní štáb pro případ, že by ten štáb generála Kutlvasra vylítl. A Minda dělal taky takovou na nějakou spojku a jednou jsem byl poslaný, myslím, do Davic a na Perštině jsme se loučili. On potom byl zajat, no a padl na příkope. My jsme po 45. měli především zájem studovat a skautovat a radovat se ze svobody, ale během doby nastalo určité pnutí mezi mladými, kteří byli v odboji, a mezi těmi starými, kteří v něm ani třeba nemohli být, to by bylo nebezpečné, ale prostě najednou tedy dosedli na svá místa. Takže jako, no, Češi se vždycky nějak trošku poštěkají, ale pořád to šlo až do toho února. My jsme byli mimořádně citliví na takové ty nacistické způsoby, že opět naše generace už byla dost stará na to, že jsme zažili vlastně celou válku, takže jsme ji vnímali od roku 1936-1937. Takže jsme věděli, o co jde, a teď jsme viděli najednou, že to všechno směřuje zase úplně ke stejné totalitě, jako už jsme jednou prožili. V dubnu 1949 mě zavolala skautská činovnice Dagmar Skálová, abych k ní přišel, a pak mě sdělila, že se chystá něco podobného jako v květnu, že proti komunistické vládě a pro nastolení demokratických poměrů, abych k tomu získal skauty, zase jako spojky pro různé pomocné služby. Získal jsem asi 100 chlapců, jenomže mezi tím ta akce, nikoliv mezi skauty, ale mezi těmi vojáky, byla nějak prozrazená a my jsme netušili, že už nás sledují. No a tu noc jsme byli všichni pozatýkáni. Já jsem dostal u státního soudu jenom 2 roky, poněvadž se nám podařilo z původní obžaloby na velezradu to takovou šikovnou manipulací snížit na paragraf věděl, nepověděl. Byla to určitá taková ještě situace trochu příznivější, až to bylo v době, než tady začali naplno řádit sovětští poradci, takže ten soud postupoval ještě do jisté míry regulérně. Z nás udělali zvláštní skupinu skautskou. Kdybychom byli souzeni s těmi dospělými, kteří byli souzeni asi v 3 nebo
možná až 5 procesech, tak bychom byli na konci obžaloby a asi bychom dostali menší tresty. Ale takhle já jsem se dostal naštěstí na druhé místo, protože obyčejně ti, kteří byli na prvním místě, tak dostali provaz. Ale protože u nás se samozřejmě na první místo dostala Dagmar Skálová a ženy tenkrát ještě nepopravovaly, první, koho popravili, byla Milada Horáková, tak to už jako člověku bylo celkem docela dobře a pomocí Morzeovky jsme se tady domlouvali a udělali jsme to tak, že všichni ti kluci, kteří byli tu noc pozatýkáni, říkali, že šli na normální skautský noční hru. Což bylo docela dobře jako pravděpodobné. Já nevím, kolik tu noc zadrželi, ale na obžalubě se odstalo asi 25 lidí a z těch 25 ještě přímo od soudu šla přes polovička domů. Prostě to proti ním prokurátor zastavil. No a dopadlo to tak, že Dagmar Skálová dostala tuším 25 let, já jsem dostal 20 let, potom František Falerský dostal 15 let a všichni ostatní už dopadli celkem dobře. Já jsem tam viděl některé skauty, které jsem předtím jako nevěděl, že v tom taky jedou. To byla ta zásada konspirace. Hned po rozsudku jsme odjeli na Jáchymovsko, na ústředák ve Vikmanově, kde nás oblékli do těchto uniform, kterým se říkalo odborně opičárna. No a pak už jsem absolvoval všechno, co komunistický režim nabízel. Z ústředáku jsme šli nahoru na Rovnost, kde jsme nahrazovali německé zajatce a během 24 hodin z nás byli horníci. Tam chodili SNBáci z různých šachet a pravděpodobně i ruští experti a vybírali si lidi. A tam jsme si udělali takovou dohodu, že když by někoho z nás sedmi vybrali, takže ty ostatní se přihlásí dobrovolně. Což se taky stalo a tím se nám podařilo, že jsme se dostali v počtu všech sedmi vlastně na jeden lágr na Rovnost. Na Rovnosti jsme jich hned založili roverský kmen. To je znak původní roverského kmene Rovnost. Je to meč skřížený s dvojnaškou jako symbol boje a dvojnaška je symbol, indiánský symbol nového života. Komunisti měli veliký smysl pro humor, takže jáchymovské tábory nazvali hesly francouzské revoluce Rovnost, svornost a bratrství. Takže to byly koncentrační tábory pokřtěné opravdu případným způsobem. Za okupace položilo své životy za svobodu 900 skautů. Po válce za komunismu víme o 13 popravených. Byl mezi nimi například Veleslav Vál. To byl velitel zpravodajské brigády, která vznikla v 5. oddíle vodních skautů pražském. A poslední popravený vůbec byl skautský vedoucí Vladivoj Tomek. Toho popravili komunisti 17. listopadu 1960, kdy už se zdálo, že jsou nejhorší zvěrstva ta tam. Dneska moudří lidé moudře říkají, že všichni máme svůj díl viny na komunismu. Já s nimi nesouhlasím. Možná, že jsme si počínali naivně, což znamená hloupě, ale nikdo nám nemůže vytýkat zbabělost.
podívejte se, co těch koleček, co těch táborových znaků je z první republiky, z doby fašismu, z krátké doby svobody a pak těch 40 let komunismu. A skauti po celou tu dobu tábořili, vzdor fašismu, vzdor komunismu, tábořili, táboří a budou tábořit.